Tak, jdeme se kouknout do pokojíčku, jak vypadal před tím, než jsme ho předělali. Teda ještě se teprve chystá. Postel zasekaná. To jsme teď ještě uklízeli. Tady je celá kuchyň složena. Celá kuchyň. V krabicích. Knihovna složená. Teda už jenom knížky. Tady je zbytek kuchyně v krabicích. Páťová pracovna. Malinkatá. Ale díky bohu za ní. Tak, jdeme dál. Květy. Tam je bazén vidět. Strom. Je tady větší světlo. Teď. Topení musíme namalovat asi. Pak. Tady máme už hotový prostor. Vyklizený. Knihovna ještě teda čeká na úklid. Nástěnka taky bude předělána. Mapa. Je to teda modrožlutý, to jsem myslím, natírala ještě já před 4 rokama, 4 a něco dozadu. A už by to chtělo přemalovat. Hlavně na něco světlejšího, takže myslím, že to přemalujeme na bílo celý. Včetně postele, že ta je tmavá, je to sice hezký dřevo, ale strašně to tady zatěžuje opticky. Tady to knihovna možná půjde na červeno. A sem namalujeme takový strom na zeď a s konárama rozvětvený a ze stropu budou viset motýlci. A tady bude síť, teda to nebesa, nebo jak se tomu řekne česky, nevím, prostě taková ta síť proti komářům. Bude to dolů a tady bude místečko, takový molitan pošijeme to do asi růžova. A tam bude mít Lilinka své království a bude si hrát, protože od země je zima. Od země je zima. No co? No a teď má vlastně tady to rozhrabe. Vždycky, když přijde, já to zase uklidím. Tady ten kód je takovej skladový teďka. To je čistý sklad. Celý tohle. Páťová pracovna je docela hezká, tu asi necháme. Ono se to tam prosvětlí trošku, až to natřeme všechno na bílo. A ta postýlka nahoře je úplně skvělá. Tak. Končíme, Lilka už nemůže. Ta už nemůže.